Na umělecko-řemeslných trzích ve Windhagu u Freistatu byla k vidění řada výrobků z přírodnin, kamene, dřeva, kůže i látek, které v 80 stáncích představili výtvarníci z Rakouska i Čech. Mezi vystavovanými produkty jsme objevili netradiční místní specialitu. Wir verkaufen immer nur Produkte, die wir direkt am Hof, am Biberhof produzieren. Wir sind ein Biobetrieb. Vše, co si u nás můžete zakoupit, pochází z vlastní produkce. Jsme zaměřeni na biologické zemědělství, věnujeme se i živočišné výrobě, ale hlavně pěstování různých semen, ze kterých lisujeme oleje a především se specializujeme na výrobu hořčice od sladkých až po pikantní příchutě. Jde o ryze rodinnou firmu, kterou převzali po rodičích před 20 lety. Dříve se farma věnovala chovu skotu a výrobě mléka, ale současní majitelé se zaměřili na rostlinnou výrobu v té nejvyšší kvalitě. Wir sind ein Familienbetrieb. Mein Mann, ich und wir haben gemeinsam drei Kinder. Eine Tochter ist Volksschullehrerin. Farmu provozujeme s manželem, pomáhají nám i naše tři děti. Nejstarší dcera je učitelka a nadšená včelařka, která nám dodává med. Mladší dcera se stará o marketing a veškerou propagaci a nejmladšího syna můžete vidět ve stánku, pomáhá s prodejem. Farma je unikátní i tím, že leží v nadmořské výšce 800 metrů. A proč právě hořčice? Gute Frage. Wir produzieren Senf schon seit 7. To je dobrá otázka. Kromě toho, že pěstujeme olejniny, jsme si před 6 až 7 lety řekli, že by bylo dobré zaměřit se na něco, co není v popředí zájmu a vzhledem k tomu, že já a můj muž jsme milovníci hořčice, jsme se zamysleli, proč ji vlastně nevyrábíme sami z kvalitních surovin. Ukazuje se, že to byl dobrý nápad. Nabízíme 4 druhy hořčice. Receptury jsou naše vlastní, které vznikly dlouhodobým testováním a stále je zdokonalujeme. Naší specialitou je biokaviár ze statku, jedná se o směs světlých a tmavých hořčičných semínek, medu a koření. Takový produkt nikde jinde na trhu nenajdete a u zákazníků má velký úspěch. Ochutnali jsme a můžeme jen doporučit.